Ahoj, kámo. A jdeme na to, jo? Jdeme, pojď. Ráda. Jedeme, normálně. Dívačka, hovado. Jedem, krásný. Ne tak divoce. Kousej. Kousej. Dobrý. Dělám. Ale ty se zhrnul, Tomáš. Čau. Tady Tomáš. Čau. Čau, Tome. Čau. A to je taky Tomáš? Zapomněl, ty vole. Pojď, jsi Šimon, ty vole. Tak hele. Čau. A tohle na levě. To je tak svině. Máš hol, malino. Podívej se na mě. Nádhera. Bomba. To jsou čtverec, ne? Máme! Ano, máme! Na sebe se podívejte. Polibek hezký. Ale pořádný hodlana. Super, dobrý. Tak jim to dodávejte, aby nebyli zameštěný. No, jako je to. Tak, ale klidně běžte a koukejte na mě, jo? To vyvalíte. Super. Tak ještě jednou, jo? Říkal, máte to? Počkej. Jak to krásně zvládli, to ještě to je epic. Tam a ty budou ty kalhoty. Ještě jednou, prosím vás. Ještě jednou opakování matka. 5, 6, 7 a raz, dva, jdeme teď. Probubláme od sebe, přistoupí a do tata a si to a to. A doufám, že jste se to naučili všichni. Pecka. Je to takhle v pořádku? Výborně. Petr Káčníka. To jsem ho naučil já. To je skvělý. Šlápni do toho, manželství je super. Tvůj kamarád, který vůbec nebyl donucen. Petr Káčníka. Nazdar. Jo, to je video, že jo?
Dobrý, děkuju. Ale tak můžeš, jo, ostře otevři, to bude jako příchod. Pecka. Já ti mávnu. Můžeš.